Honza už odvez Gabinku do školky a teďko tady snídáme. Monička nám tady povídá u snídaně. A prostě hrozně chtěla sedět na Honzovi. Co tam je, Moničko? Kde máš piškutek? Kde máš piškutek? Je tam máma? Kde je máma? Kde je máma? Kde je máma? A říkala jsem si, že už Honza hrozně dlouho nenatočil svůj vlog, tak jsem mu říkala, že by mohl zase někdy vzít kameru a točit Honza. Dobrý nápad. Kdybych tě prostřídal, jo, všichni. Že bys mohl udělat třeba můj den s holkama. Dopřeju Elišce celý den volna. By se mohl jmenovat ten vlog. Ty měníš moji matovku. Ne, Honza chodí do práce, to je jasný. Ale Honza vždycky často holky vezme někam po práci, tak si říkám, že by vás mohl vzít sebou, ukázat vám to, kam chodí třeba. Moňo, a dáš tátovi pusu? Jo! Paci, to chce potlesk. Moňo, zatleskáš? Tak já děkuji za tleskám, jo? Moňo. Monička spala dneska v kuse, úplný rekord od 7:45 večer do 8:45 ráno. Přes 12 hodin, že už jsem se bála, jestli je v pohodě. A takhle krásně je vyspaná a veselá. Je dobře naladěná. Jo, je to znát úplně. Moňo. Honzik nám odjel, teďko je nějak 8:30 a my máme s Moničkou naše dopoledne. Hrozně si to užívám, že se takhle půl dne třeba věnuji jenom Moničce, tak se s ní jako celý dopoledne prostě povídám a je to takový jako fajn, že mám čas i jenom na tu Moničku. Že si říkám, s Gabinkou jsem to měla taky takhle, tak ať se mě i Monička jako užije pár hodin v týdnu takhle samotná. Jak vidíte, dneska jsem se i na doma trošku namalovala, protože jsem stávala hodně brzo, tak jsem na to měla čas. A dneska jsem si říkala, co s Moničkou budeme dělat a mám už nějaký týden v plánu, že bych pořádně chtěla vyleštit a uklidit holek pokojíčky. Ahoj. Tak si říkám, že vás k tomu vezmu a uklidíme to spolu. A možná ještě nejdřív začnu zase tím, že tady poklidím obejvák, taková klasika ranní. Jo, a ještě se jdu převlít s pyžama, protože já vždycky ráno jsem tady v noční košili. Ale takhle, když budu tady s váma, tak si vezmu nějaký legíny a triko. Tady vám ještě ukážu, už tady mám zbalen dvě velké tašky lyžařských věcí. Protože včera jsme se vrátili z Harachova a já jsem přivezla všechno jako zimní oblečení. A příští týden od čtvrtka do neděle pojedeme do Rakouska na hory, takže tady už mám nějaký jako. Tady mám helmy, holek přeskáče třeba, nějaký teplý oblečení, už jsme to neušpinili do té doby, než pojedem. A tady mám takový ty pravý lyžařský věci, prostě na kopec, bundy, čepice a tak. Teďko jsem se tady otočila a Monička sama leze do židličky. Proč tam chceš lézt, Moničko, když už v té židličce ani nechceš sama sedět, ty to máš jenom jako pro lejzačku, viď? Ukazuj mi to. První věc, zapnu vysavač. Máme nový, protože ten původní už se nám rozbil asi po 2 letech, po 3. Chtěla jsem koupit původně ten samej, co jsme měli Vileda Pet Pro, ale nakonec jsem koupila tady ten robot Roomba a je ještě mnohem lepší, takový rychlejší a bytelnější. A už jede. Teď si tady připravím kýbl s teplou vodou, na utření tak prachu, stolu a tak. Používám univerzální čistič. A třeba na podlahy používám přípravek vloženě na dřevo. Baby, you give me ice and
Obývák a jídelnu už máme s Moničkou uklizený, super, to trvalo asi 40 minut. Ještě jsem tady vysála pavučiny na stropech. A teďko se jdeme vrhnout na kuchyň. Chci jakoby rychle udělat ten spodek a pak půjdeme na ty dětský pokojíky. Jinak mám tady triko s nápisem Jsem božská. To ne, že bych si to o sobě myslela, ale to máme zase kdy rozlučky, tam jsme dostali takovýhle trika. Já jsem tady měla Jsem světkyně a ještě další nálepku Jsem božská. Ta světkyně se mi někam ztratila, tak tam teďko mám tuhle. Monička už je nějaká unavená po úklidu. Teďko tady odpočívá s hadříkem, viď Moni? A utříš ten stoleček? Utříš ten stoleček ještě, prosím tě? Co? Ne? Už toho máš dost? Tak si dej voraz. Pohoda. Ale budeš mokrá od toho hadříku, Moni, asi. On je mokrý, abys neměla mokrý triko. A ještě bych zapomněla na schodiště, který chci taky vysát. Vidím to, že to Moničku strašně baví, ta tady úplně lítá s hadříkem, je tady v okno skřínky, takže mi to přijde taková zábava. Prostě jako kdyby jsme si hráli, tak si tady prostě uklízíme, viď? Ty jsi zapla vodu? Tak. Ale vyždímám to. Jenom je Monička doštvaná, že jsem jí sundala z ty linky. Ne. Hele, uděláme kafičko, Moni? Uděláme kafíčko, kde je kafíčko? Tak tam dej hrneček, uděláme kafe. Velký tlačítko. Teď jsem si tady udělala kafíčko, jsem světkyně, vzpomínka na ségry svatbu. Je, prosím vás, už 10:16, čtvrt na 11, takže jsem uklízala tady spodek asi hodinu a půl. Ale to nevadí, mám radost, je to tady krásně čistý a půjdeme na hořejšek. V mezidobí jsem tady dala vařit těstovinovou rejži, to holky úplně milujou. A Moniška už mi tady přinesla talířek, ale teďko svačila, takže jí to dám až za hoďku třeba. A smíchám to s kuřetem, co nám zbylo ze včera. Ale jako cítím se docela už jako vyřízeně, že si říkám, to teďko už bych si tady sedla nebo hrála s Moničkou, ale zase jsem v takovém zápalu úklidu, že už to chci dodělat. A ještě jsem vám chtěla říct, že si teďko nechávám tohle to dorůst, protože nevím proč, přišlo mi, že mám až moc takový hustý vlasy, tak jsem si to tady nechala třeba před nějakou dobu, před dvouma rokama, před rokem se střihat kolem hlavy, ale už se mi to úplně přestalo líbit, takže chci mít zase všechny vlasy stejně dlouhý. A Monička si sama vlezla do židličky, že ty už chceš ty těstoviny? Monička už mi teďko překecala, že už chce ty těstoviny hned, tak jsem mi to dala teďko ve 10:45. Pořád na to ukazovala a sedla si sama do židličky, tak jsem mi to šla dát. A mezi tím se i doprala myčka a pračka, takže to jdu taky vyřešit a pak půjdeme nahoru na ten dětský pokoj.
jsme s Moničkou nahoře, přinesla jsem sem nejdřív vysavač, pak čistý gabinky povlečení a ten kýbl. A ukážu vám, jak teďko vypadá ten pokojík. Nelekněte se, ono to vypadá, že tady je hrozný bordel a vlastně i docela jo. Tady má gabinka postýlku a v noci byla nehoda, takže jsem prala všechno prádlo, to teďko musím povlít. Tady má Gabi rozházený hračky, tam máme nějaký jarní oblečení, to musím dát někam na půdu, nechala jsem to pod postelí. Tady má Gabinka skřínku, plenky. Tady máme takovou madraci, na který se holky skáčou, anebo když u nás je návštěva, tak tady spí, ale je to docela dobrý, jenom teďko jsem to dala od zdi, protože tam chce vysát. A tady má Gabinka takhle hračky, tam jsem dala už nahoru koš s hračkama. A tady musím uklidit barbinovský auto, abych tady mohla vysát. Posloucháme písničky s Moničkou, to tady furt vypíná. Tak jdu na to, nejdřív asi pozbírám ty hračky a utřu prach a vysaju. V pokojíku utřený prach a teďko půjdu vysát a Monička hrozně chtěla ten kostým Spidermana. Ten je z H&M-ka teda, mají tam spoustu takhle kostýmů. A holky se do toho často převlíkají, budou nějakých šatů nebo takhle do kostýmů. Teď jsem rychle běžela dolů, protože nám pan přivez balík a objednávala jsem další kostým, Gabince k svátku. Takovýhleho Batmana, myslím, že bude mít radost. To jsem teda objednávala na mol.cz, protože na HM-ku mě je toho Batmana už vyprodaného. Monička zatím utekla do svého pokojíku a tady máme pěkný borčus u Moničky, protože holkám často roztahuju tuhle tu větší postel. Monička spí teda ještě v malinký, ale už tady má tuhle větší. A holky se na tom hrajou, lezou nahoru dolů a tady máme takový bunkr, takže tady bude ještě pak víc uklidu. A to už dneska nestihnu. I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack. And you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight. So pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack up here, drag you in. Pack up here, in. Drag your backpack here, in. Can't in back coast, hold back there in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looked so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So. And say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? Nemůžu tomu uvěřit, Gabinky pokojík je uklizený krásně, samozřejmě ještě jsem teda nestihla vytřít, ale to pak vezmu najednou a teďko razíme pro Gabinku do školky. Ten pokojíček mi trval asi 40 minut. Takhle to tu teď vypadá, všechno krásně utřen, uklizen, zaklizen. Ta madrace, jako nevypadá to tady nějak moc dobře, ale prostě holky to úplně milujou a strašně to využíváme prostě. My chodíme rádi do těch trampolínových aren a tady holky se na tom doma skáčou nebo i hrajou a je to jako teplo od země. A peřina ta je ještě v sušičce. Takže na tu čekáme. Tak jdeme, Moničko, pro Gabinku? Pojď domů, pojď dolů, ručičku.
Nepapej tu gumičku a pojď. Půjdeme pro Gabinku? Ze schodu už chodíme takhle za ruku. Nebo jezdí Moně po zadku. Moně, jeď po zadku. Tak a jedem. Hačí a hop. Má okoukan od Gabinky, vytěžení po zadku. Jdeme do školky a řeknu vám nejlepší pocit mít doma uklizeno. Jako nepovede se mi to vždycky samozřejmě, když si to naplánuju. Ale právě o to je to lepší, že zrovna dneska mi to vyšlo, že jsem stihla celý spodek i Gabinky pokojík. A my si takhle chodíme. Vždycky cestou tam beru Moničku na koně, protože nestíháme většinou, tak jdeme rychle. A cestou zpátky holky v obě ťapaj. Holky hrajou nahoněnou, to bude pát. Jsme doma, holčičky spinkaj, tak musím šeptat. A asi ještě vytřu. Když už to tady mám takhle připravený, uklizen, tak ať to je celý komplet, ten spodek. A potom ještě, jestli se mi bude chtít, tak bych možná uklidila spodní koupelnu. Mám vytřeno, ještě mi zbývá čas na tu koupelnu, nějak docela na to mám dneska nějak náladu, znáte to, že nikdy se vám nechce uklízet a nikdy je takový jako uklízecí den. Tak zrovna dneska mám ten uklízecí a teď, když jsem vytírala, tak zrovna přijel pán tady s krabičkama ze zdravého stravování. My už je s Honzou jíme asi, to víte, 3 roky třeba, možná i díl, prostě od Gabinky narození je měl Honza a pak já jsem se přidala třeba 5 roku potom a prostě máme je každý den a je to úplně skvělá věc. Nikdy mám období, že je nedržím až tak jako striktně, že si k tomu dávám, co chci, cokoliv sladkýho, třeba nějaký takhle to jídlo k obědu, nebo tak dám holkám k obědu nebo k večeři. Ale teď od února jsem si řekla, že ty krabičky budu zase držet normálně pevně, podle toho, co je v těch krabičkách, to si budu dávat. A chci to i kvůli tomu, jak jsem začala běhat, tak jsem zvědavá, jestli prostě z toho bude nějaký výsledek, když budu takhle držet to jídlo i běhání. Tak já si pro ně jdu ven. Vždycky jsme domluvený, že pan nechává tady na okně. A rychle přeběhnu. Máme je tady na okně. Ale má je třeba i můj táta, který bydlí v panelákovém bytě a pan mu to nechává přímo za dveřma. Že mu táta dal klíček od spodních dveří a nechává mu to položen na rohožce. A na ty krabičky máme slevu 10% s kódem Morifronek 10, to je na první objednávku. A na každou další Morifronek 5, takže kdybyste to chtěli využít a jíst to s náma třeba takhle do léta, tak můžete. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon, and I end up alone, I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night, that's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Gabinka už vstala a chce se mnou uklízet. Gabinka moje dveře. Ukaž. Gabinka je pejsek, hrali jsme si na pejska a kočičku, co měli podlahu. Pejsku můžu dovnitř? Ano. Děkuju. Tak ukaž pejsku, jak ti to jde, tady už jsme vytřeli. Ještě to nahoře není. Nahoře to není? Co s tím? Co s tím? Tak ještě to vytři, to nevadí, že to nahoře není, tam stejně nikdo nešahá. Tobě to jde, pejsku. Úplně každý suchý místečko vytřeš, viď? To je super, vůbec už to není upatlaný. Je tady střih, přišli jsme domů ze školky. To jsem vlastně pak ještě uklízela, Gabinka se vzbudila, byli jsme chvilku doma a ono je dneska pondělí a to právě máme Míšu hlídačku, která k nám chodí takhle vždycky v pondělí, že my můžeme jít s Honzou někam jako na rande, že to je náš takový večer. Vychází to, jsme domluveni na každý pondělí, ale třeba to vychází 3x do měsíce, protože často byly třeba holky nemocní. Udělali jsme to tak, že já jsem šla teda na pedikuru, pak jsme se s Honzou sešli, šli jsme si zaběhat.
že pořád běháme tu challenge 100 kilometrů. Dneska 6. února, už mám 23 kila, takže docela dobrý. Šli jsme na kafe a pak jedeme do takového úžasného saunového světa, kde jsme byli teda i minulý pondělí. A strašně se nám tam líbilo, takže jedeme i dneska. Je tam úplně super. Tady máme kafe, mám se skořicí. On zase dává storíčko, jak jsme na kafe. Třetí pokus, protože na všech storíčkách jsem vypadala jako úplnej spocenej dežo, tak jsem mu říkala, udělej to znova. A tady, se tam tady dáváme, já mám 18 kilometrů ze 100. Kolik máš ty? To je dobrý, já mám 23, ale 18 taky super. A pozor, Honzík ještě chodí dvakrát týdně na fotbal, kde naběhá taky dost, ale to se do toho nepočítá. 5 až 6 kilometrů, no. Ale to se nepočítá do běhu, takže to se tam nezapočítávám poctivě. Na zdraví. Na zdraví. Tohle není spolupráce. Jsme na cestě do Wellness a jedeme do hotelu Sen, kde se natáčel Lovey film. Tady to je, pamatujete si toto nádvoří z filmu Lovey? Je to hned kousek za Prahou. Vypadá to tady teda dost narvaně, ale to bylo i minule. Ale pak to Wellness, tam se to rozprostře, to je hrozně velký. A mobil si sebou brát nebudu, ten si nechám ve skřínce, takže se uvidíme zítra. Ne, vezmi nás sebou, Eli. Ne. Vezmi nás sebou. Já se bojím, že mi tam někdo ukradne mobil a taky nechci být na mobilu. My tě chceme vidět nahatou v sauně. Já tam nejsem nahatá, já jsem tam nikdy, vždycky jsem tam úplně zabalená v prostěradle, jestli jsi nevšim. Tak třeba tvoje faninky budou chtít vidět. Haha. Ne, taky ty olíkený programy jsou hrozně lákavý, no. Ale zase bylo dobrý, že jsme se podle mě nepřežrali, jak nám řekli, že tam můžeme jít na 30 minut. Jo, to jo. Dobrý ráno, dneska už tady máme úterý. Gabinka dneska nechodí do školky, protože máme gymnastiku. A já tady chystám snídaní, tak vám ukážu, co dělám. Holčičky tady mají takhle chlebík s pomazánkovým máslem a se šunkou a s borůvkama. A my s Honzou máme snídaní ze zdravého stravování, jablečno-skořicový dezert a bílý jogurt. To je moje úplně nejoblíbenější snídaně, když tam je takhle něco sladkého. Někdy tam bývají lívance a nejčastěji asi pečivo s pomazánkama, ale já mám ráda i ty pomazánky, jsou tam prostě různý druhy, takže snídaně vždycky super. A teď, když vám ukážu tu snídaní, tak si říkám, že vám možná ukážu ty krabičky, co máme celý den, abyste viděli. Dopolední svačina, porková polévka s rikotou a semínky. Oběd losos s pomerančovou marinádou, mačkaným hráškem a pečené brambory. Odpolední svačina, dýňová směs se sírovým krémem a tyčinky. A k večeři máme vepřové maso se sojovou omáčkou, kurkumou a koriandrem. A dáme si někde kafíčko. A holky, obě u táty. Jdu holky česat a u toho jsme si pustili trolíky, protože tam je taky krásný vlásky a na to hrozně ráda koukám. Je tam úplně super soundtrack. Takže vždycky, když jedem v autě, tak se najdu na YouTube troll soundtrack a posloucháme to v autě. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Holky jsou učesaný, Gabinka má drdůlky. Monička má 3 culíky. Holky, a pozbírejte ty gumičky, Gabinko, jo? Všecky. To mají nejlepší. A budou tam zvířátka? Jo. Jdeme do tady toho mořského světa, tam budou rybičky. Tady 10 večer my jsme byli s holkama v tom mořském světě a bylo to tam moc hezký. To byl teda podle mě docela drahé, že se normálně už platilo, teda za Gabinku se platilo. Takhle za 3 letou a stálo to nějakých 480 nebo 460 nějak takhle, docela jako dost. Ale bylo super, že
jsme tam s Ilčou sedli na lavičku, normálně jsme kecali a děti tam tak jako běhali okolo těch akvárek a honili se tam a tak, jakože to bylo super, že jsme se i s Ilčou pokecali. A pak ten výlet tramvají zase na výstaviště a z výstaviště. Byli jsme celkem asi 5 hodin pryč z domu, takže takový super program. Holky to hodně bavilo a byly takový jako unavený, spokojen. Vždycky z toho mám prostě dobrý pocit, když takhle jedeme na nějaký výlet, ale já jsem z toho strašně unavená. Já tady prostě úplně zívám a říkám si, jestli na mě něco neleze, nebo co to je, že jsem prostě úplně jako vyřízená. Ale je pravda, že já jsem sebou neměla ani kočárek, ani nosítko a prostě furt se Moničku nosila jako v tramvaji. Pak na to výstaviště od zastávky a tak. Takže možná to je i tím, že jsem unavenější. A jinak teďko jsem vás chtěla poprosit o radu, kdybyste někdo věděli. Gabince je teda 3 roky a 3 měsíce a docela jako blbě usíná večer. Že pořád spí teda po obědě, to usne krásně. A večer ji uspáváme třeba nejméně hodinu, že jsme s ní v pokojíku, čteme jí pohádku, pak jako odejdeme, Gabinka začne brečet, že tam nechce být sama. Tak chvilku ji tam třeba necháme, zkoušíme, jestli neusne. A pak tam prostě jeden z nás jde s Honzou a čekáme, jako dokud neusne. A je to takový prostě každovečerní netěšení se na to, že prostě bude dlouho usínat, že už bych se tady chtěla sednout u telky a mít jako večerní klid a tak, no prostě kdybyste někdo měl nějakou vychytávku, tak mi když tak napište. Ten Moničky pokojík jsem ještě uklidit nestihla, na to se vrhnu někdy do konce týdne, ale už to do tohohle vlogu asi nedám, protože už bude i tak dost dlouhej. A moc krát vám děkuju, že jste se koukali a budu se na vás těšit další pondělí. Pa, pa.